Ahoj mistři, měsíční dovolená skončila, hráčům Viktorie Plzeň začíná příprava na novou sezónu 2016-2017. V kabině samozřejmě chybí českoslovenští reprezentanti, nicméně hlásili se zpátky hráči z hostování a jednou z nových tváří je trenér Roman Pivarník, kterému do nového angažmá přejeme mnoho úspěchů. Sezóna pro Viktoriány začne 26. nebo 27. července úvodním zápasem třetího předkola Ligy mistrů, no a do té doby na hráče čeká běhání, přátelské zápasy a soustředění v rakouském Westendorfu. První přípravný zápas odehraje Viktoria v sobotu 18. června, kdy tady v Luční ulici přivítá od 10 hodin v rámci projektu Kopeme za fotbal výběr Kozolub. Jste všichni zváni. Vyndejte šály adresy ze skříň, protože nová sezona právě začíná. Tak určite sme spokojní, pretože výborné počasie, hráči k tomu pristúpili takisto dobre a dneska to bol skôr taký nástupový tréning, pretože každý hráč mal svoj program, ktorý odpracoval, ale samozrejme tá práca s balónem a ten interval je trošičku niečo iného, takže bol to taký nástupový tréning. Jak sa tešíte na svoju pozíciu tady v Plzni? Tak určite sa teším, pretože je to veľká výzva, samozrejme sú tam vysoké ciele, ktoré chceme plniť a samozrejme, že je to hodne futbalové mužstvo a samozrejme budeme chcieť v tom pokračovať a dať tam samozrejme ešte väčšiu náročnosť. Tak samozrejme Plzeň je jedno z tých mužstiev, ktoré ako keby som hodne poznám, pretože chodil som to hodne na zápasy sa dívať, pretože nie je to ďaleko. Po ďalšej hrali Európsku ligu, takže sme chodili pravidelne na Európsku ligu. Vlastne ešte som bol aj na Rapide vonku, pozvaný od Rapidu, takže som bol aj v zápase vlastne aj vonku, takže videl som zápasy Európskej ligy a ako každé mužstvo, to mužstvo samozrejme zvonku človek pozná tých hráčov, ale potrebuje samozrejme poznať to mužstvo znútra, poznať samozrejme tréningovo, jak to mužstvo je a to nám trošku, na to potrebuje trošku času. To sú ten tréninky. Jo, výživné. Na to, že byl první, tak byl docela výživný. A tak zatím se oťukáváme s trenérem, takže uvidíme, co nás čeká dál. Jak to pan Pivarník působí? Přísný kouč? Tak má svoje věci, samozřejmě chce nějakou disciplínu, aby to fungovalo tak, jak má všechno, ale jako přísnej není. Zase mali jsme se s ním i na tréninku, takže v pohodě chlap. Pivarník je známý tím, že klade velký důraz právě na fyzičku, na této připravenost, jak už vám to říkal. Že opravdu tady v tom nemá slitování. Jo, říkal, že vlastně máme kvalitní mančáft, dobrý fotbalisty, ale že musíme popracovat na té fyzice, že od toho se to vlastně odvíjí celý ten výkon, že vždycky, takže určitě budeme pracovat na fyzičce. No. Dá se říct, že i po těch letech člověku třeba přes tohleto pak ten fotbal chyběl, že se jsme tomu těšil? Tak musím říct, že jsem se těšil docela, protože jsme měli docela dlouhou tu dovolenou, na to jsme nebyli zvyklí, takže už jsem chvilkama nevěděl, co ani na té Moravě mám dělat. Takže jsem se docela těšil už na ty tréninky a uvidíme, jak to půjde. No.